Ahoj, lidé dobří. Tak za prvé, už jsem nechtěla dál zkoušet ten yorkshireský puding, protože se mi to nedaří tak, jak to má být. Výsledky sice jsou dobrý, to, na těch jsem si pochutnala, ale není to to, co to má být. Jenomže jedna z vás mě v podstatě vyzvala, že dneska na to půjde, ať jdu na to s ní ještě jednou. No tak to je výzva, že jo? Tak jsem teda, a v noci mě to samozřejmě nenechalo klidnou vůbec. Mně se zdálo o loupežníkách s yorkshireským pudinkem. Tak jsem teda šla zase na net a prohlížela jsem jak videa, tak psaný recepty. A musím vám říct, těžko vybírat, protože nenajdete tam dva stejné recepty. Jsou tam drobné odchylky, drobné, ale odchylky přece jenom. Ve všem, jak tady v tom těstě, tak v těch formičkách, protože různý množství těch mističkách. Někdo dává olej, někdo tam po lžičkách dává něco tuhýho. Máslo to nebylo, já bych to typovala na rostlinný tuk anebo sádlo. No. A jak hodně tam toho má být, tak v tom se ty recepty lišily taky. Jak ta videa, tak ty psaný recepty. No. No tak jsem si jeden vybrala. Je jiný než ten, co jsem dělala. A jdu na to. Tak nejdřív si dám rozehřát teda ty mističky s tím olejem. Jediný, v čem se ty recepty shodovaly, že pracovat s troubou na 225 stupňů, ty mističky rozehřívat 5 minut, a ty pudinky péct 20 minut. To měli všichni stejný. Tak, já si... A lišili se i v použití techniky. Někdo jenom metličku, někdo ponorný mixér, někdo šlehač jako já a někdo takovejhle mixér. Tak já dneska zkusím tenhle mixér. A už mi tam chybí přidat jenom ta mouka. Samozřejmě, že vám zase napíšu, kolik čeho jsem dala. Tak. Zavřu. A mixuju. Mističky mám nahřáté. Doplnit. A fofr do trouby. Žijová, dívejte. Dívejte na to, co se mi udělalo. To je přesně to ono, jako to měli v těch receptech. Tak, paní Zlatá, co jste mě vyprovokovala k tomu třetímu pokusu? Moc a moc vám děkuju. Já jsem díky vám zažila takovou radost. Jak se mi to takhle krásně povedlo. No, úžasný. Tak lidé dobří, já jsem radostí bez sebe. Ahoj.
Takhle jde dobře. A tady ještě druhý pleš. Ještě druhý. No ještě tam mám na třetí. Ale no, musím to sdělat, ale ono se to sní. Ono se to sní. Tak koukejte. Druhá várka. Povedená. Tak. Zas je. Ty jsou takhle honkatý. To je pečený vzduch. Jaký jsou lehonky. To je pečený vzduch. Tak. Ještě abyste věděli, kam já chodím v neděli. Tak já před váma ten jeden rozloupnu. Koukejte se, to je vata. To je vata. Ještě takhle to rozloupnu. Vidíte? Úžasný. Úžasný. No. Mňam. Jak jsem říkala, že jsem brouzdala po těch receptech, tak v některých tam dávali špetku soli do toho. Ale ve velké většině to byly jen ty tři věci. Mléko, vejce, voda. A tak jsem tu sůl tam schválně nedala. A takhle je to opravdu neutrální, že to můžete mít i na slano, i na sladko. A jeden můj dobrý známý mě poučil, že vlastně v Anglii to jedí místo našich knedlíků. Oni nemají naše knedlíky, tak buď to si to dávají na sladko, anebo si to dávají různě, jako třeba ke guláši a tak podobně. Tam, kde my dáváme knedlíky, tak oni si dávají tady tohleto. Mňam. Tak a teď už vážně. Dobrou chuť a ahoj!